Po delší době vidím, že je tu petice za odvolání pedagoga. Toto je kanál Plesk a Vladimír Franta jeho moderátor, čímž to vás, moji drazí, zdravím se vší vehemencí ve spolek. Zkrátka dobrý večer. Když studenti se ve formulářích vyjadřují ke kvalitě výuky pedagoga nebo když jej na petičním základě odvolávají, napadá mě myšlenka, co by mělo motivovat člověka, aby se vůbec pedagogem stal. Jsem z učitelské rodiny a z vyprávění znám doby, kdy pan učitel něco znamenal, nebo kdy být pedagogem něco znamenalo. Ty časy jsou definitivně asi pryč a není nevděčnější role podle mého, než je ta pedagogická. V minulosti jsem měl možnost učitelství si vyzkoušet. Učil jsem jako aspirant na VŠ a pak poměrně krátkou dobu po absolvování. A k největším paradoxům u mě patří to, že studenti, se kterými jsme byli tak trochu na kordy, se nakonec ukázali jako upřímní, kteří se v té či oné formě ke mně dokonce ještě nějakou dobu i hlásili. Naopak ti, které jsem považoval za své favority, když skončil semestr a oni vědouce, že už mě na nic potřebovat nejspíš nebudou, mě kolikrát na ulici ani nepozdravili. Vyzkoušel jsem si jedno období suplování na základní škole, které nechci vůbec ani komentovat. Mám spíše vzpomínku na vysokoškolské studenty a mohu čestně říci, že jsou mezi nimi jak chytří, tak i ti, kteří se snaží vystupovat jako ti první jmenovaní. Mýval jsem třeba v ročníku jednoho dva chytrolíny, chytřejší než já, což bylo pro mě vždy velkou výzvou a skutečným očistcem na zemi. Ale to nejhorší nikdy nepřišlo z těchto řad, ale právě ze směrů, z těch azimutů, kde to člověk vůbec nečekal. Když jsem jednou v životě pozbyl funkce, která mi byla služebně předtím dána, přestala mě zdravit i uklízečka a jak se pane ke mně předtím hlásila. V podobné situaci jindy v životě mi kolegyně z police sebrala knihy, které mi předtím jakože darovala. Knihy vhodné do výuky, to bylo v době, kdy jsem byl pro ní takzvaným pozičním kolegou. Když jsem se pak stal ničím, knihy si z police v nestřežený okamžik vyzvedla v uvozovkách, tedy až na tu jednu, kterou jsem měl zrovna v brašně. A ta mi zůstala jako určitá trofej, dodávám s úsměvem. A teď k peticím odvolávajícím pedagogy. Zažil jsem kolegyni v práci v předdůchodovém věku, to jsem ještě působil na VŠ, která vystupovala jako skutečná dáma, ale hlavně jako znalec svého oboru. Vždycky mi skvěle profesně, čili slavisticky, poradila. Měl jsem možnost ní jednou zasedat ve zkouškové komisi a musel obdivovat tu její rutinu. Jestli si na lidech něčeho pracovně vážím, tak pracovní kontinuity mají-li takovou a právě oné profesní rutiny. Tato paní magistra vyslovila velmi trefnou větu, že práce na jazyku nebo jazyce pro jazykáře konce nemá a vždycky na tom práce jako na kostele. No a představte si, jakmile se namanul sebe nepatrnější důvod, studenti tuto magistru dokázali v podstatě odvolat petičně, respektive tato akce k tomu určitým způsobem přispěla a že tato paní takzvaně musí skončit, se nicméně vědělo ve vedení dávno před jakoukoliv peticí. Když jsem tak zrovna míjel hlouček studentů, kteří si paní magistru nepřáli, zaslechl jsem, jak říkají, stejně byla přísná. A to je celé, přátelé. Ten člověk byl přísný jenom proto, že má rád svůj obor, že mu rozumí. Když jsem byl na Erasmus ve světě a viděl, jak to chodí na jiných katedrách tam, tenkrát jsem ještě nechápal, proč se dle mého názoru rozhodli být měkcí, takzvaně nepřísní. Měl jsem pak v životě jednu z posledních pedagogických zkušeností na soukromé škole, kde se mi snažili vysvětlit, že studenti jsou klienti a kantor musí lézt po stole, aby byli oni spokojeni. Tehdy jsem sklapl podpatky, otočil se na pětníku, nahlas se poroučel, zavřel dveře a řekl si, že to bylo fajn, ale chci začít nějakou jinou kapitolu, jak by řekla jedna má známá, jinou kapitolu poutě v rámci této inkarnace. Chtěl bych nám všem připomenout, že každá sláva je omezená, zatímco polní tráva věčná. Dnes v novinách jsem zřel demonstrující studenty u sochy Churchilla. Jako publicista jsem si říkal, že bych se jich docela vlastně rád optal, jaký mají názor na búrskou čili jihoafrickou válku.
Pak jsem si řekl, že by to byl praštěný nápad se jich na to ptát. Doma jsem si dal dobré kafe a briošku. Podíval jsem se na polici, kde mám několik knih o jazycích. Jednu z nich napsal můj dávný pedagog. Když jsem byl u něj kdysi dávno na zkoušce, přečetl jsem si všechno možné, jen ne tu jeho knihu. Nechápu, jak tento stav může trvat doteď. Kantor již na tomto světě není, jeho knihou si však teď listuji. Tak snad, abych se pustil do čtení. Později vám povím, jak jsem si četbu užil. Všem dobrým učitelům přeji zdar a štěstí. Zároveň opět vzpomínám na ten skvělý film Panu učiteli s láskou i na ten báječný slovenský dubbing, který už asi v naší televizi jen tak neuslyším. Byl s vámi Vladimír Franta. Mějte pěkný večer. Thank you.